Pojďte! Michale, vem si ponožky a pojď! To není asi na ten síť, že? Hotovo! Už to mám! No, s ním jsem vykrucinal. Vy jsi taky spadil. Máš nějakou kouli? Natáčej mě. Se doma pri kompe pod s nami von. Žiť raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier k boru. Poď von, pozývam na kofonu, leto je to moje milé. A teď si dám čapni. Hej, ale je koule a koule. To je do tvaru všechno. Presne tak odložme mikiny, kostýmy saka, pláže bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov letia vzduchom, čo vietor s úkom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko. Ještě. Co tu máš za kouli? To mělo být na sněhuláka. Ale že mě ze sněhuláka udělal... Au! Udělali záchod. Ukáž? Tam je záchod. Jo, ale bude tam kakat sněhulák. Toto je hudba, toto je mier, toto je pohoda, tomu ver. Toto je hudba, toto je mier, toto je leto, jak má byť, tomu ver. Tráva, piesok, nebo je modré, blízka sa na časy dobré. Tak máme tady architekta Michale, tak jak... Pro sebe taky, ne? Ne, já mám takový... No to nevadí, tak jak budeme stavět sněhuláka? Architekt, slovo svoje. A otoč se, když tak prosím tě na to světlo. Tak, super. Otoč se na kameru. Tak jak budeme stavět sněhuláka? Televize Nova. Ale rychle. Tady už je sněhulák ale postavený. Jo? Takhle, 3 koule, pak uděláme lup, lup. Dobrý, teď je to stopní. Sedíš, jo? Sedí. Nic nevidím. Spláchnu.